Vážení přátelé, vítám vás u dalšího dílu Jandovin. Od toho předchozího uplynuly skoro 3 měsíce a mezi tím se toho hodně událo. Připomenu alespoň pár důležitých věcí, které se týkají koronaviru, sportu a dětí. Nejen aby nezapadly, hlavně, ale aby se už neopakovaly. Vezmu to po pořadě a telegraficky. Počátkem dubna došlo ke střídání v čele ministerstva zdravotnictví. A jak se ukázalo, zase jen na chvíli. Navíc v dost nešťastnou dobu, těsně před plánovaným jednáním o restartu amatérského sportu. Což se v první fázi mělo týkat dětí a mládeže. Neboli vláda opět řešila hlavně svoje vlastní problémy. Přišli jsme proto s vlastní iniciativou Vraťme dětem dětství. Začalo se na nás obracet stále více zoufalých rodičů, kteří byli stejně jako my rozčarováni z chaotického chování vlády směrem k veškerým sportovním aktivitám. Stačilo přitom hlavně zajistit dostupné testování a nastavit jasná, čitelná pravidla. Místo toho jsme ale byli svědky dalších a dalších zmatků. Tehdejší ministr Arenberger ze dne na den měnil počty, kolik vlastně může být sportovců pohromadě. Ani dnes není lehké se v tom všem vyznat. Zvlášť, když se musíme prokousat všemi nařízeními a sledovat neustálé změny. V době natáčení tohoto videa bylo povoleno u amatérského sportu 30 lidí na sportovišti, k tomu nutné testy. Profesionální sportovci dostali z restrikcí výjimku, ale i pro ně platí další nařízení, jako rozestupy a testování. Co se diváku týče, povoleno jich bylo 200 vevnitř a 500 venku. Chápu, že nějaká pravidla se nastavit musí, ale v době ustupující epidemie by se mohlo také víc spoléhat na to, co se během koronaviru odstavilo na vedlejší kolej. Tedy na přirozenou opatrnost a lidský rozum. A do toho nefunkční Národní sportovní agentura. I když jsem premiéra opakovaně vyzýval, ať tam nechá udělat pořádek. Marně. V polovině dubna jsem na něj proto během sněmovních interpelací obrátil s jednoduchou otázkou. Kdy dáte jasná pravidla pro sportování? Protože s tím souvisejí i další problémy, například dětská obezita. Kvůli tomu jsem se zase obrátil na tehdejšího ministra zdravotnictví Arenbergera, protože jeho rezort s tím během koronavirové krize prakticky nic nedělal. O problémech se sportováním dětí jsme se bavili i s předsedou Senátu a mým stranickým kolegou Milošem Vystrčilem. Více v samotném videu. Pár dobrých zpráv nakonec přeci jen přišlo. Kromě zlepšování koronavirové situace a postupného uvolňování restrikcí, to byla hlavně změna v čele Národní sportovní agentury. Pozdě, ale přece, jak jsem odchod Milana Hniličky komentoval i na ČT24. A ještě obšírněji jsem to popsal v blogu na webu aktuálně.cz. Před několika dny jsem se už sešel s novým šéfem agentury Filipem Neustrem. Není lehké pozici, držím mu palce. Řádné fungování agentury je v zájmu všech, co se zabývají sportem. Další oblastí, která to během koronavirové krize odnesla mimořádně těžce, byl cestovní ruch. Koncem dubna jsme na zasedání podvýboru, jehož jsem předsedou, hledali cestu, jak cestovní ruch restartovat. Společně se zástupci tohoto odvětví, včetně agentury Czech Tourismu a zástupci Ministerstva pro místní rozvoj. Tak snad z toho, kromě slibů, něco bude. Naopak do zdi, tedy do vládní zdi, opět narazil můj návrh na snížení limitu vratky DPH pro turisty ze zemí mimo Evropskou unii. Mimochodem, podával jsem ho již po třetí, protože nemám ve zvyku se vzdávat. Pomohlo by přitom hlavně různým malovýrobcům a řemeslníkům často v chudších regionech. Poslanci ANO a KSČM se sice tentokrát jen zdrželi, ale i tak návrh zazdili. Hold jim je asi podpora drobných podnikatelů, šum a fuk. Napravíme to po volbách. A jak asi víte, začátkem června neprošel ani opoziční návrh na vyslovení nedůvěry vládě. I tak to mělo smysl, lepší než sedět s rukama založenýma v klíně. Navíc jsme si potvrdili, kdo drží Andreje Babiše a jeho partu u moci. Nejen modří už vědí, jsou to samozřejmě komunisté. Skončím ale pozitivně. Tedy něčím, co se naopak povedlo. Zastupitelstvo Moravskoslezského kraje schválilo návrh na výstavbu sportovní haly v mém domovském Frenštátě pod Radoštěm. Jsem rád i proto, že hala má sloužit přilehlému gymnáziu a střední průmyslové škole.
Její výstavbu jsme slibovali v minulých komunálních volbách. Teď tedy projekt za 130 milionů korun dostal zelenou. Neboli my se snažíme své sliby plnit. Vzpomeňte si na to i začátkem října, až půjdete volit do parlamentu. Věřím, že spolu to dokážeme. No a na úplný závěr, obligátní připomenutí, kde můžete sledovat moje příspěvky i to, co dělám. A kam mi můžete posílat své nápady či reakce, ať už souhlasné či kritické. Za obojí jsem rád. Jsou to sociální sítě Facebook, Twitter a Instagram. Dále blogy na webu aktuálně.cz a samozřejmě web stránka jakubjanda.cz. Přeji vám co nejkrásnější léto.